Dobrý den, dámy a pánové. Jmenuji se Zdeněk Dvažil a budu vám povídat o technické památce, což je Tvařská pohotovní pošta. Možná se zeptáte, proč vám o ní budu povídat. Já říkám s takovou malou nadsázkou, že Tvařská pohotovní pošta byl vlastně první internet. Přinášel nejen data, ale dokonce i předměty. Ty zprávy, ty byly většinou psané na nějakém blanketu a posílaly se z místa na místo. Vlastně druhým důvodem, jak souvisí ta pohotovní pošta s internetem, tak vlastně londýnskou pohotovní poštu využili tak, že do toho potrubí nacpali kabel a začali tam lítat data. Svoji přednášku nebo vlastně povídání, chci vás spíš pobavit, potěšit takovou vlastně zajímavostí, kterou máme v Praze, začnu historií. Například se zmíním o historii pohotovních pošt na světě, potom budu mluvit o pražské pohotovní poště, dále o technice, technologii, jak to vlastně chodí, proč to funguje a pak vás seznámím v krátkosti s našima cílema. Takže první pokusy o přenášení předmětů pomocí tlaku a podtlaku udělal pan Papen. To určitě všichni znáte z jeho úžasného vynálezu papinová hrnce, ten je dneška snad ve všech kuchyních. Ale s přenášením předmětů bohužel ku podivu žádnej velký úspěch neměl, ačkoliv vlastně všichni kluci, kteří po sobě střílí pomocí trubičky a modelíny nebo papírků, tak tenhle ten problém krásně vyřešili. No to by nestejně tak jako různý indiáni na světě. Takže pan Papen, z tomu se to příliš nepovedlo a takže vlastně až v roce 1853 pánové Murdoch a Blake postavili londýnskou pohotovní poštu. To byla první pohotovní pošta na světě. Následovala Berlín, který vlastně dosáhl přes 400 kilometrů sítě, což je opravdu zajímavý pro srovnání. Pražská pohotovní pošta měla ve svém největším rozkvětu 55 kilometrů. Přidali se další a další města, když to měli Angličani a Němci, muselo to mít Paříž. A po Paříži už to byl New York a Praha, ty byly vlastně založený a zprovozněný současně v roce 1887. New Yorkská pohotovní pošta byla bohužel zlikvidovaná v roce 1954, takže vlastně ani já jsem se ji nedožil, ale Pražská pohotovní pošta, ta se dožila roku vlastně 2002, kdy ničivý povodně, který vlastně zlikvidovali půl Prahy, taky dali mimo provoz. Což bylo trošku neštěstí, protože do té doby pohotovní pošta patřila telefonice a telefonika tak k ní měla takovej trochu mateřský vztah. Když ta pohotovní pošta vlastně byla úplně mimo provoz, začala telefonika dumat a přemýšlet na to, co s tím budeme dělat. Všechny ty pohotovní pošty, ty byly zlikvidovaný v průběhu několika let. Vlastně všechny moderní technologie pohotovní pošty nahradily. Poslední pohotovní pošta byla takhle vylikvidovaná v Budapešti začátkem 90. let, takže i telefonika, vlastně tenkrát to byl ještě Telekom, tak usoudil, že co s tím budeme dělat, ten bronz, ty krásné píšťaly, ty dáme do sběru a půjdeme od toho. Já se od okolností jsem dlouhodobě pracoval pro telefoniku a jeden ten z těch ředitelů, ten mi pohotovní poštu ukázal s tím, že tak pojďte se na něco podívat, to jste ještě neviděl. Musím říct, že jsem šel trošku s takovým pocitem, no už jsem viděl všecko. Když jsem přišel do toho ústředního sálu, tak jsem se přiznal, že tohle jsem ještě neviděl. Jsou to bronzové varhany, ty píšťaly takhle postavené vedle sebe. V zápětí je uvidíte. Takže takhle vlastně já jsem k té pohotovní poště přišel, bylo mi líto, aby takováhle nádherná technická památka, poslední pohotovní pošta městského typu na světě byla zničena a já jsem ji vlastně koupil. Tady vidíte, jak ta pohotovní pošta vypadá.
Dneska se staví vlastně všechny sítě do kruhu. Tenkrát byla ta potvrdní pošta postavená do hvězdice a kdekoliv na té větvičce, kde jste hodili pouzdro, tak to muselo projít ústředím, kde je ten červený puntík, Vindřišský. Hodil jste to do systému, pouzdro letělo do ústředí, tam se operátorka podívala, kam vlastně patří a mohla ho poslat. Buď to teda potvrdní poštou na místo, nebo prostě ho dávala do poštovní sítě, že se to pošťáci rozbírali, anebo se posílali vlastně ty hlavně telegramy do celého světa pomocí dálnopisu. Vlastně všechny tyhle ty technologie, kromě toho pošťáka a jeho nohou, už jsou dneska kdesi dávno pryč. To potrubí, to je z ocelových trubek a je izolovaný proti vodě, sklenou tkaninou a asfaltem, proti bludným proudům. Je tam asi tak po 300 až 500 metrech vkládaný porcelánové kroužky, aby ty bludné proudy vlastně ten kov neodnášely. Potrubí je umístěný teda, jak je tady uvedeno, asi tak těch 80 až 120 cm pod chodníkem. V potrubí se pohybují takovýhle pouzdra. Jsou vytvořeny, udělané z hliníku a nahoře mají čepičku, která dneska je plastová, když se byla kožená. Kůže má tu výhodu, že se dá vlastně vytvorovat do jakéhokoliv tvaru. Nicméně zase je měkká, takže ta kůže se musela často měnit a potrubí bylo plný kožených pilin. Ty zadní části vidíte takový výchvek, který byl původně taky kožený. Až naši výzkumníci vymysleli takzvaný barex. Pokud jste viděli příběh obyčejného šílenství, tak pan Krobot se tam o barexu zmiňuje jako o ruském vynálezu. Vymysleli to vlastně na boty. Ty boty, ty měly jednu úžasnou vlastnost, vydržely vám do konce života. Měly tu vlastnost, vždycky je něco dobře, tak je něco špatně, takže měli tu špatnou vlastnost, že se nedali nosit. Ten barex je tak tvrdý, že normálně, když si koupíte koženou botu, takže si ji na 10x vytáhnete. Ty barexové boty, ty byly jak ocelové potápěčské boty, bo po 10 letech by vás naprosto stejně tlačili. Ale nic není lepšího, než barex na potovní poštu. Vždycky se najde nějaká správná cestička. Ty pouzdva, ty se pohybují rychlostí až 36 km za hodinu. Později vysvětlím, proč až. A můžou nést až 3 kg hmoty. Což vlastně potom zase využívala ta obsluha pro různý takový obskurnější svoje zájmy, a nejenom na ty telegramy. Takže ty pouzdva se pohybují pomocí tlaku a podtlaku. Na potrubí je přibližně po 3 kilometrech na takzvaném téčku je připojen takovýhle krásný dmychadlo. Tohle je dmychadlo z 30. let, začátkem 30. let škodovácký. Opravdu máme jich tam ještě asi 10-12. Následně byly nahrazovaný východoněmeckýma a rakouskýma dmychadlama, které sice byly výkonnější, ale rozhodně nemají tu kvásu. Doufám, že to vy jako technici taky oceníte. To dmychadlo, to mohlo být zapnutý jakoby na reversku, což znamená, když se pouzdro blížilo k tomu téčku, k tomu téčlánku, tak to dmychadlo sálo. Přisávalo si pouzdro. Když minulo na tom téčlánku čidlo, dmychadlo se začalo točit na druhou stranu a pouzdro začalo foukat dozad. Následně bylo spuštěné další dmychadlo, takže pouzdro bylo vždycky poháněno dvěma dmychadly, sáním a tlakem. Když jsem se zmiňoval o té rychlosti, tak vlastně tohle je elektromotor, takže když mu dáte větší elektrický příkon, má větší výkon, rychleji se točí a pouzdro se mohlo pohybovat teda rychlostí buď to krok sum krok, anebo opravdu tou 36 kilometrovou rychlostí. Teďka tady takhle vidíte, tohle vypadá ta potrubní pošta. Bohužel není tady vidět ten monumentální
dojem, je to přece jenom malý obvázek, ale představte si, že to je takhle postavený v místnosti asi na 11 metrů takhle 23, takovýhle píšťal. Doufám, že vás nenudím, takže já vám zkusím říct takový ještě pár vlastně využití té potvrdní pošty, která byla mimo oficiální účel, což znamená tam, kde pracují lidi, tak tam vlastně vždycky ty pomůcky se snaží využít pro svoji potřebu, pro svoji zábavu. Takže pokud ty technici pracovali někde, kde byl bufet, kde byly dobrý klobásy, tak si v tom jednom poutře do toho strčili klobásu, do druhého pávek a takhle si po Praze posílali svačinku. Na té ústředně tam pracovali dámy a kolem byli chlapi technici, kteří museli znát devatového řemesel, museli vědět něco o elektrice, něco o mechanice, když byla potřeba vzít i klumpáč do ruky, vykopat jámu a udělat tam nějakou opravu. Ale vzhledem k tomu, že tam byly ty chlapi a dámy, tak občas ty dámy chtěly trošku pozlobit, chytili si myšku, tu domluvili se, že na ústředně ve 12 hodin budou 3-4 technici něco kontrolovat, něco opravovat a ve 12.00 poslali pouzdvo s myší. Tohle, když jsem vykládal studentům nějaký ekologický školy, tak jsem viděl, jak zelenají a dívají se na mě velice pohoršeně, takže zase říkám, to pouzdvo, to jsem mohl pohybovat rychlostí 36 km za hodinu a jako i velice pomalu. A oni zase nemohli tam poslat myšku umlácenou nějakou velkou rychlostí, takže jo, tam nebyla žádná zábava, kdyby tam vypadla chcíplá myš, jo. Takže takže poslali myšku opravdu velice, velice pomaloučku, polehoučku a když ta dáma otevřela pouzdvo, tak ta myš na ní vyskočila. A moje babička mi vyprávěla, že jako opravdová dáma za první republiky nebo za Rakouska, když vidí myš, musí vyskočit na stůl a zvednout si sukni. Takže tohle to jsem viděl i v nějaký pohádce, že princezna takhle reagovala správně, a takže chlapi okukovali ženské nohy, pak si o tom v hospodě sdělovali, jaký má která nohy. Na jejich omluvu musím říct, že to dělali tak jednou, dvakrát do roka. Jo? Prostě nedělalo to každý den, když se trošku zanudili. Jo? Prostě opakovaný vtip přestává být vtipem. Tak to jsou takový veselý příběhy. Já mám teda se strašně rád příběh z konce druhé světové války, když Němci oblehali Český rozhlas. Tak vzhledem k tomu, že to bylo vlastně nepřipravený, že tam prostě naběhli ty Češi s pár flintama, tak jim poměrně brzy docházelo střelivo. A ty SS-áci, ty prostě, když cítili, že už ta palba slábne, tak se říkali, ha, tak je dobijeme suchou nohou, za chvilku už nebudou mít čím střílet. Někoho prostě napadlo zase, máme tady potvrdní poštu, můžeme posílat až 3 kg střeliva a rychlostí 36 km. Takže vlastně nejenom díky, teda hlavně díky té statečnosti těch lidí, jako jo, vlastně těch obránců, ale i jako jejich důmyslu se Český rozhlas bránil, jo. Jako mně se na tom nejvíc líbí, tohle to miluju Američani a prostě vždycky začnou říkat, jo, vy Češi, vy stejně s každým vykejujete, každýho přechytvačíte, tleskají, prostě jsou z toho celý vedle a mně se na tom líbí to, že vlastně už ty vyšší střední úředníci pošty byli Němci. Všichni věděli, že ta potvrdní pošta tam existuje, jaký má výkony, jo. Ale stejně to nenapadlo, že by se mohl, prostě podle Forschrichtu se munice přenáší v bednách, v sumkách, ale že by se posílal potvrdní poštou, to v žádném případě. Takže tohle je zase takový docela, myslím si, že hezký příběh, na který my můžeme být zase pyšný, jak se s tím životem dokážeme poprvat. Teďka vám vrhnu na závěr naše cíle. Tak v první řadě je to opravdu záchrana té technické památky. Jo. Je to poslední tenhle systém na světě. Zajímavé je, že uvidíte potvrdní poštu v bankách, v nemocnicích, v obchodních domech,
ale takhle ucelený systém hlavně s takovou listový na světě nikdy nenajdete. Jedna dáma z Bostonu se mnou hádala, že u nich v Bostonu to mají taky, a když jsem se říkal, kde, tak říkal, no u nás v bance, že jo. Tak jsem říkal, tak to se nemáme o čem dohodovat, máte pravdu samozřejmě. Dalším naším cílem je vlastně, abychom to zahradili mezi kulturní památky, tam je ten náš vztah vlastně takový trošku problematický, protože ta potvrdní pošta je v prostorách České pošty. A je to špatně přístupný, Česká pošta půjde do privatizace a my máme prostě strach, že nás prostě ten budoucí majitel z té pošty vykáže, že se budeme muset stěhovat. Takže teďka jednáme s magistrátem, jednáme s Pražským hradem, abychom mohli ty terminály, aspoň dva, když ne tři, tak umístit tak, aby byly volně přístupný. No, samozřejmě na té historické trase, což je ta Jindřišská, Pražský hrad, tak, aby tam byla ta kontinuita. Trochu jsme se dohodovali s památkářema, ale nakonec jsme se shodli na tom, že je to stejné, jako když stojí stará lokomotiva někde na kolejích. Jo. Je jedno, prostě, jestli stojí na nádraží A nebo na nádraží B. Důležité je, že to stojí na té trase a že to má tu autenticitu. Takže to je pro nás taky docela dobrá zpráva. Doufáme, že se jednou i dostane do UNESCO vzhledem k té své výjimečnosti. Dále si myslíme, že by teda se ta potvrdní pošta mohla jako velice dobře používat na přilákání nových turistů do Prahy. To mě dokonce volali loni o prázdninách z hotelu Alcron, že přiletěl nějaký Američan kvůli tomu, že chce vidět pražskou potvrdní poštu. Takže vzhledem k tomu, že jsem byl jenom na Máchově jezeře, tak jsem se sebral a tu potvrdní poštu jsem jemu a jeho rodině takhle ukázal. Co by mě velice těšilo, by bylo, kdybychom ji dokázali používat, tak už to vlastně děláme, na edukativní využití pro mladí lidi. Máme fakt zkušenosti, že jsou tam děti od 7-8 let a v dnešní době technologií prostě kdo kdy viděl nějaký bájt nebo byt, nikdy ne, ale to pouzdro, to fakt jako vidíte, když si nastavíte ruku proti větru, tak cítíte nějakou sílu. Prostě jako jo. Je to, snažíme se tam mít tou metodou, napřed, když spojíte se, takhle to vypadá a čekáme, že ty děti, snažíme se vlastně podnět i tomu, aby se začali ptát, proč to tak funguje. Jo, prostě, myslím si, že základ jako myšlení je umět si klást otázky a potom na ně vlastně hledat odpovědi. Prostě to je přirozenost, myslím si, že každýho člověka, jo, nebo prostě, jako, to prostě může říct, nebo jo, prostě bylo by krásné, kdyby každý dítě bylo zvídavý, kdyby prostě se dokázalo vyslet, já jsem tady viděl něco a proč to tak je, jo. Takže fakt jako musím říct, že jednou jsem tam měl učně, najednou mi tam přišlo 40 učňů, většinou tam jsem nejradši, když je tam tak 20 lidí, byly to takovýhle chasníci, tak jsem byl trošku nervózní, prostě, jestli mě vůbec budou poslouchat, jestli taky tam jo, prostě nebudou po sobě foukat nějaký ty kuličky. No a nakonec prostě přednáška skončila tím, že mi zatleskali. Jo, prostě, to říkám ze své ježitnosti, ale protože prostě jsem byl strašně rád, že v nich je to, co jsem v nich hledal, jo, tu, jo, chuť něco poznat, něco se, s něčím se seznámit. Takže tohle by pro nás bylo strašně příjemné, kdyby ta potvrdní pošta měla tyhle ty čtyři výstupy. Takhle vlastně vypadají ty ovládací panely. Tohle to je speciální věc, protože to potrubí někde vede vlastně čtyři trubky vedle sebe, ty se potom větví do různých větviček. Ale tady tyhle panely, když se podíváte na ty tlačítka, tak to potrubí je někde vlastně, oddělení jsou tam jenom odskoky, jo. Odskoky jako na kolejích a vyhybka, switch. Tady na tom panílku se dali ty koncové stanice naprogramovat. A vy jste mohl hodit 10 pouzdrev za sebou do toho potrubí. Jenom jste si musel házet za sebou první pouzdro od skočína. První odbočce, druhý, dvě, tři, na druhý a tak dále, až na ten konečný terminál. Tohle ty moderní plastové potvrdní pošty neumí. To vlastně, tohle je know-how těch
pradědečků, kteří to prostě pro těma 130 lety začali stavět. Takže já vám děkuji za pozornost. Doufám, že jsem splnil svůj slib, že jsem vás nenudil. Doufám, že jsem vás aspoň trošku pobavil, potěšil. A jestli máte dotazy, co budu jet, tak odpovím, co nebudu vědět, neodpovím, dokážu segmentovat, co vím a co si myslím. První dotaz. Zbyněk Uspíchal. Moje otázka zní, je vždycky jedna trubka do každé té koncové lokality, nebo používáte pro každý směr trubku jinou, to znamená z té lokality to pouzdro teče jinou trubkou, než kterou tam přitéká? To pouzdro, to buď to se pohybuje po jedné trubce, tam a zpátky, ty vlastně poštovní úchody nebo velké instituce, jo, prostě byly podle provozu, tam byla buď to jedna trubka a poslalo se pouzdro z bodu A do bodu B, pokud možná, když mluvím teda o tom, kdyby se posílalo třeba z té ústředny na ministr, na zaminy, jo, tak zpátky by se mohlo zase poslat jenom tou trubkou. Musel by se počkat tak, až přijde to pouzdro. Tam zase jsou různé kontrolky, kde tohle to vidíte. Jo? A vlastně nemůžete ani ty dmychadla pustit proti sobě. No, jo? Někde, kde byl větší provoz, byly položeny dvě trubky, takže tam jste vlastně mohl posílat najednou tam i zpátky, ale samozřejmě museli se ty pouzdva takhle míjet. Jo? Ale v případě, že byla ta výhybka, tak se zase viděl. Potrubí je obsazený, nemůžu tam vhazovat, musel se vyčkat a vodit tam to pouzdro. Takže předpokládám, že paralelně vedle toho ještě vedou nějaké sdělovací kabely, které... Pardon, já vás špatně slyším. Říkám, předpokládám, že paralelně vedle toho vedou ještě nějaké sdělovací kabely, které ovládají ta čerpadla, ta zařízení. Samozřejmě vedle toho... Děkuji za otázku. Vedle toho potrubí vede ovládací kabel, který ovládá jednak teda ty dmychadla, o kterých jsem mluvil, a jednak ty switche po případě. Dobře, ještě teda poslední otázka ode mě. Uvažovali jste o tom, že byste zkusili dneska nějaký komerční, byť minimální provoz, který by mohl nějakým způsobem financovat tu údržbu? V tom roce 90 přišli Američani, kteří se přišli s takovýmhle nápadem. Vědte si, že to potrubí je vesměs přes 100 let starý. Jo. To potrubí třeba na ulici Marie Hrvákové před rokem, když tam kopali, bylo jako nový. Jo. Naopak v některých úsecích odchází před očima. Hlavně tam, kde je třeba parovod, jo, tak tam vydrží velice, velice krátce. Takže já se nepřekláním k tomuhle, vzhledem k těm nákladům. Jo, když se podívám na to, jak vypadá vodovodní hrad pražský, že vlastně já nemám pocit, že 20% vody se vsakuje úplně výveč. Prostě, jo. Takže myslím si, že údržba ty potrubní pošty, že by ten provoz asi neuživila. Spoleháme spíš na ty na výnos z prohlídek, spoleháme na nějaké dotace a vládě bychom taky získali nějaký sponzory. Dobrý deň, Marek Galinský. Ja by som nadviazal na tú otázku, ktorá tu teda bola položená. A ani nie v kontexte komerčnej nejakej prevádzky, ale v kontexte toho, že či aspoň jedna z tých trás dnes ešte je v stave, že by sa dala čisto pre turistov ako atrakcia sfunkčniť. Aspoň na nejakom najkračom možnom úseku. Tak my máme v plánu sprovozniť ten úsek Jindřišská Tvařský hrad. Teďka dokonce už máme od magistrátu, bohužel prostě slíbili nám to před tou popravou, že jo? Takže kdo ví, jak to bude s tím novým vedením, ale přislíbili nám krásné prostory Josefské ulici, kde ta potrubní pošta byla na poště, takže tam bychom mohli udělat terminál volně přístupný. To je 5,5 kilometru, který bychom chtěli zprovoznit, máme to zmapovaný, dvě místa jsou celkem jasně
jasně opravitelný. Jedno místo máme takový ochlíšek, a to je na Malostranském náměstí pod Tvamojovým tělesem. Protože nepřítel pod tvojím potrubí nebo čokoliv je teda ten pavovod a potom Tvamojí těleso. Tam dochází ke střihu. Jo? Ale já vám zkusím dát zase já jednu otázku, jestli můžu teda, jo. Jak ty chlapy poznali, kde mají tu havávy na tom potrubí, když jim uvízlo pouzdvo někde na Praze. Předešlo, že po 300 metrech byly ve vězní šachty, takže oni věděli, tady máme 300 metrů, tady pod chodníkem podle mapy mohli jít, ale tady máme někde ucpaný potrubí. Neměli GPSky, měli dobrý stavební plány. Ještě jednou? Ne. Jestli vám můžu pomoct, tak jestli si vzpomenete na TZA, když šel zapíchnout Minotaura, tak jak se dostal potom ven? Tak. Přesně tak. Přesně. Takže vzali zase ještě jedno pouzdro, přivázali ho na provázek, na provázku měli metrový uzlíky, foukli ho do toho potrubí, přitáhli si provázek zpátky, spočítali uzlíky a šli potom po chodníku po ulici, počítali, vždycky se trefili, vyhlízli ten správný úsek toho potrubí, jednou provízli i to pouzdro s tím, divili se, že jim to jde nějak tíž, ale prostě měli takovouhle pomůcku. Pomluvám se, vy jste měl dotaz. Dobrý den, já jsem se chtěl zeptat, v jakém technickém stavu to teda je dneska po těch povodních v roce 2002? Tak. Myslím jako rozsah třeba v kilometrech, nebo? No, telefonika prostě samozřejmě si velice dobře spočítala ty škody, které povodně udělali. Ty nahlásila pojišťovně, ale bohužel ty peníze nedala do opravy potvrdní pošty, ale dala je do Ústředen. Takže mi pomohlo prostě po tom, co jsme to koupili, vlastně ten, a založili jsme ten zapsaný ústav, to není zvláštní ústav, jak by to mohlo trošku vypadat, ale takže jsme zatím ty dmychadla vyčistili, to potrubí zase na ten pražský hrad jsme zmapovali a celkem teďka čekáme, jak se domluvíme s tím magistrátem, jak se domluvíme s poštou, jak se domluvíme s hrem. Je to prostě taková trošku sisyfovská práce, jo. Jako když už se dostanete k zajímavým lidem, kteří by k tomu mohli pomoct a kteří když konečně pochopí, že to stojí za tu pomoc, za tu námahu, tak přijdou buď to nové volby, nebo se navzájem takhle vystřílí a vy tam začínáte úplně zase znova. Takže děkuji za pozornost. Když budete mít zájem, moc děkuji, jestli jsem tady udělal nový přátelé pražské potrubní pošty, tak to byl můj účel. Děkuji fakt. Kdyby vás něco zajímalo víc, máme svoje stránky, tak se na to podívejte. Můžeme být v kontaktu. Děkuji vám. Hezký den, přeju.